Tak, super. My se tady se Zuzankou bavíme teďka zase o human designu samozřejmě. A nabrnkli jsme takové zajímavé téma, tak nás napadlo, že to nahrajeme právě, aby to bylo k dispozici i dalším lidem. Že jsme se vlastně bavili o tom, že my máme, každý člověk má nějak nastavený mozek a v tom human designu vlastně můžeme i vyčíst, jak vnímáme ten svět, jakým způsobem. Tak nás napadlo, že se na to téma trošku podíváme, že se nad tím zastavíme. Já teda nebudu sdílet žádnou mapu, asi to budu říkat jenom takhle. Uh, Tam vlastně jsou, když si vyjedete svoji mapu, tak jsou tam takové šipečky. Kromě toho, že tam je hromada těch čísel, tak jsou tam ještě takové šipečky napravo a nalevo, horní a dolní. A my se teďka bavíme vlastně o těch šipečkách, co jsou v osobnosti, to znamená napravo, jak to říkám dobře, si to musím představit před sebou tu mapu, co jsou napravo v osobnosti, v té personality. A když tam máte tu horní šipečku orientovanou počkej, do prava, tak máte Mhm. mysl, máš to tam, Zuzanko, nějak? Doprava mám. Máš doprava. Tak to je právě ta mysl, nebo to, která vnímá jak, tím periferním, nebo ne periferním, ale jakoby vnímá všechno, co se jakoby tam šustne v tom, ahoj, ahoj, co se šustne v tom prostoru. A právě my často tyhle ty děti máme tendenci považovat za nesoustředěný, že mají nějakou poruchu soustředění, pozornosti nebo nějaké ty další nálepky. Ale vlastně to není žádná porucha, to je jenom způsob fungování jejich mozku, který jsme podědili. Vlastně dřív byli neandrtálci, takže my v sobě taky neseme určité dědictví od těch neandrtálců. A ti neandrtálci vlastně oni fungovali, takže museli přehlídnout celou tu krajinu, aby viděli, kde je prostě nebezpečí, nepřítel, kde je nějaká potrava a tohle. A to je vlastně způsob fungování tady toho mozku, že on vnímá úplně všechno, co se děje. Takže třeba když pro tyhle ty děti není úplně vhodný to klasické školství, protože ty děti, když sedí v té třídě a paní učitelka něco vysvětluje, a ty děti ale vnímají všechno, že se Pepíček si něco kreslí, Anička se drbe na nose, na stromě skáče kos, jo, a paní učitelka něco povídá, ale jako v tom množství těch informací, co ty děti vnímají, tak někdy právě jim uteče, co říká ta paní učitelka. A pak vypadají, že nedávají pozor a že jsou nesoustředění. Takže na to jsme právě teďka se Zuzankou nabrnkli, že vlastně je to takové zajímavé téma, protože pak ty rodiče si říkají, co je s mým dítětem špatně. On se nedokáže soustředit. Ale to je právě, to jsou ty šipečky doleva. Pokud ta šipečka směřuje doleva, tak je to právě strategický, plánovací mozek, takový soustředěný se a je to úplně jiný způsob fungování. Takže Mhm. jak vy to tam máte, Zuzi? Nebo chceš k tomu něco? To je jako zajímavý, zase jsem tady měla takovou krásnou praktickou ukázku, protože teďka přišla babička, něco mi říkala, do toho malej můj syn tak teďka odcházel, potřeboval tady do toho plácat. A já jsem to jako, jak si ty mluvila, tak do toho jsem zároveň vnímala všechno, co se tady děje a usměrňovala jsem to. A přijde mi to jako přirozený vlastně takhle fungovat. Jako občas se mi v tom jako nějaká informace třeba ztratí, ale už jsem se naučila jako se k tomu vrátit a když tak se zeptat, hele, teď jsem to prostě třeba nestihla, tak můžeš to říct ještě jednou a tak. Ale jako není to úplně asi běžný a mně to teda běžný jako přijde, no. Takže děkuji za zvědomění. Jo, jo, to je právě, že super, protože vlastně my často to, co máme v té mapě, tak považujeme za samozřejmé, že to je přece jasný a ty druzí lidi to přece musí mít taky tak. Ale ono Jo. to tak vůbec právě, že není. Takže já často třeba narážím na to, že jeden z partnerů je takový disciplinovaný, má Aha, takovou určitou jako náběh na jako kázeň a tohle a aha. druhý není. A je tam jako často velký nepochopení, že jo, pokud ten jeden partner není ochotný jakoby respektovat toho druhého, tak tam pak dochází k takovým konfliktům, protože on říká, jak to, že ti to nejde, proč ti to nejde, teď je to přece úplně jednoduchý, ale to, že to jeden to má jakoby vlastně přirozeně daný a nemusí se ani o nic snažit a prostě mu to funguje, ten druhý by Mhm, to měl vydřený. A on to mhm. může vydřít, ale jak dlouho to vydrží, jo, než ho to prostě položí, přestane bavit, nebude to fungovat.
Takže jo, přesně. A jo, kdybych tebe nutila do nějakého jakoby strategického plánování, tak ty jsi schopná třeba chvíli takhle fungovat. Ale ne dlouhodobě. Tobě víc vyhovuje právě to pojímat jakoby z vyššího nadhledu. Jo, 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 vidět ten vyšší, jako ten nadhled. To je jo, to, jakoby, kam to směřuje, to vlastně, co se vlastně všechno děje a to, jak to jde jako zároveň. To mi ano, jako dává smysl, ale když je jenom jako nějaká bezduchá struktura, tak tam mě neudržíš. To no, jako, no to nebude přesně, fungovat, no. přesně. Jako ty to neudržíš tím tou pozorností. Jako stalo by Aha, tě to strašný úsilí. To jo. zase jako my chceme, aby ten život byl víc na pohodu, že jo, ve spokojenosti, v plynutí a nechceme to pořád jako brát tak, jak je ten diktát té společnosti, jenom proto, že se to takhle nějak nastavilo, tak se Mhm, to takhle musí dělat, že jo. mhm. Takže jo, super, no tak to mám radost, že se nám to zase potvrdilo v praxi takhle. Krásný, no. Jo. A ono ti to zase dá takový jako větší uvědomění, jako víš, že Mhm. člověk zase si řekne, wow, tak nejsem blbě, jo. Nebo když třeba to Aha. uvidíš u těch dětí, no tak jako nic s něma není jako špatného, prostě jenom jinak vnímají svět, jako takový zase taková úleva. Mně se Mhm. vždycky hrozně líbí, když se těm rodičům, nebo i jako když ve vztahu k sobě nebo k dětem vždycky uleví a jako Jo. odhodí zase takový nějaký trochu toho stresu a toho závaží. A že si řeknou, wow, tak jako dobrý. No, Mhm. takže to jsem právě si říká, že bude fajn i probrat v tom kurzu, že si tam zabrousíme do těch šipeček, protože tam je to taky takový jakoby hezký se dívat na to fungování, tak tam Aha. budeme ještě se dívat na to jídlo. Já nevím, jestli jsme spolu už probírali ty proměny. Ještě Asi neprobírali a taky mě to strašně zajímá, protože jo. nás je doma 7. Každý jsme jiný, že jo? Jsme tady Mm, generátoři, manifestující generátoři, manifestor i projektor, takže fakt jako ta škála je pestrá. máte to. Všichni spolu nějak potřebujeme fungovat, že Mm. mi neber, jo, děkuju. Mám tady já zase, co mi donesl auto. To mi O, přijde taky zajímavý, protože to taky jako každý má nějaké potřeby a třeba i člověk chce ty děti, aby jako měli nějaký zdravý základy, že jo, aby věděli, jako co jejím tělu dělá dobře. Jenže jejich tělu dělá dobře něco úplně jiného než mýmu tělu, tak přesně to tak. jako Mm. dělá, že jo? Jo, přesně tak, jako to, že my si myslíme, že jízdce má jako, já jsem byla vychovávána, snídaně je hlavní jídlo, Aha. jo, hlavní jídlo dne, takže a jo, jako třeba mě to nevadí, jo, mě to nevadí, ale jsou typy, který potřebují mít hlavní jídlo dne večer, jo, po setmění, že jsou jakoby, jsou citliví na světlo a potřebují, takže jim dělá líp, když mají jakoby hlavní jídlo večer. A teďka, když jako, jo, a proč je to vůbec důležitý, proč vůbec human design se zabývá nějakým jídlem, že jo? Tak vlastně on to ten Ra vysvětloval tak, že mozek potřebuje na to, aby fungoval asi 30% té energie, kterou my přijmeme. A vlastně to, jak my dokážeme vstřebat tu potravu, to, jak dokážeme, to, jak jako vstřebáváme ty živiny, tak dobře vyživujeme svůj mozek. Takže my, když potom jíme, ne, a tam on neřeší ani tak moc co, občas jenom se tam řeší co, ale většinou se řeší, jak má žít. Protože za optimálních podmínek ten trávicí systém se nějak jakoby uvolní a líp vstřebává ty živiny a líp vyživuje ten mozek. Takže pro děti je to taky No, jako docela důležitý, no. jak jí. A my máme taky tendenci, protože nám jakoby vyhovuje nějaký způsob jezení, tak to vlastně předáváme a trochu tlačíme, pokud nejsme vědomí a nevíme, že prostě jo, ty věci, tak to tlačíme těm dětem a vlastně zbytečně jenom je takhle jako odvádíme zase od té přirozenosti a od toho. Takže jako to je taky takový zajímavý téma, ale tam už se brousí hodně, tam je potřeba znát i přesné datum narození, je hodinu a minutu dokonce, protože ono se to mění zhruba po 20 minutách, Mhm. ale když někdo neví úplně, tak já to většinou dělám tak, že si vyjedeme víc těch časů a díváme se a ten člověk vlastně si říká, no jo, vlastně, takhle mi to vyhovuje víc, že mi říká, jako jak on to má a dokážeme tam dohledat vlastně, dokážeme to tam dohledat, ten čas, jako doladit tímhletím. Mhm. Mhm. Takže To je zajímavý. A tohle vidíš jako kde v části té mapy? Je to v branách nebo v kombinaci brana a profil nebo? ne právě, jmenuje se to podmíněný. Já přemýšlím, teď jestli to se, tam jsou, já nevím, jestli v těch šipečkách, co tam jsou, jestli máš i takový číslíčka. V těch šipečkách Jak jsou ty šipečky? Jsou u nich i číslíčka? nejsou. Tam jsou jenom šipečky, Nejsou. jsou červený anebo černý. Jo.
Tak já to právě, že budu asi měnit u sebe na webu, jak je ta mapa. Já jsem to tam doteďka neměla, protože většinou, Aha, aby to ty lidi moc nerozptylovalo. Ale budu to měnit, aby se tam zobrazila i ta šipečka, i s těma čísličkama, protože z těch čísliček my tohle jakoby vyčítáme potom. aha, Jako, tam už se jde, tomu se říká barva, tón, jo, to už jsou takové jakoby fakt jako niance v tom aha, tom. Takže můžeme na to třeba udělat potom, můžeme na to udělat třeba potom nějaký rozhovor ještě, protože tam je to fakt jako docela zajímavé. A hodně se mě na to mamky ptají. Hodně se mě aha. ptají, jako, jak teda mám to svoje dítě jíst. A třeba je zajímavý, že jsem měla, že některé děti mají jíst studený. A nebo mají tam jakoby, jo, že jim vyhovují. Ano, taky nám to řekni. Máme tady podporu. Že některým dětem nevyhovuje jíst horký jídlo, takže takový to sněz si to, dokud to máš teplý, pro ty děti vůbec neplatí. Oni mají radši, jako když je to maximálně tělesné teploty, anebo studenější. Jo. Takže jako nutit takovýchhle dětí, aby si vypili horký čaj, je prostě vlastně jim škodí. Jo, nedělá jim to dobře, nebo horkou polívku, jo, fakt jim to nedělá dobře. Pak jsou tam třeba typy dětí, nebo lidí obecně, že jo, který mají radši jídlo jako hodně omáčkový, tekutý, Aha, potřebují hodně jako tu tekutinu jakoby dodávat, teplý tekutý jídla, jo. jo, no, To je zajímavý, jenom jak jsi říkala s tím horkým, tak už v tomhle jako mám zkušenost, že já třeba nemám ráda jako horký jídla a mhm, horký polívky, jako čaje miluju, ale ne úplně horký prostě. A jo, polívky stejně u nás doma, mamka s taťkou prostě vždycky se ohřívalo tak jako, by to bylo akorát. jo, A pak přišla sem a tady zase panuje přesvědčení, že polívka musí být horká. A říkáme, jak musí být horká? Pak zase budu čekat, až to vychladne. Jo, že jo, tohle přesně, místo, dost hm, často se s tím potkávám, že někdo fakt potřebuje horkou polívku a je mu jedno, jak chutná. Hlavně, aby byla horká. ano, Potřebuje jako prostě akorát. jo, Když mi tam v restauraci donesou horkou polívku, tak fakt jako musím čekat, musíš protože čekat, že? to Hm. nedělá dobře, no. Jo, přesně tak. Jako jo, hele, to by bylo fakt zajímavé. Možná bychom na to mohli potom, Mm. já to upravím u sebe na těch stránkách, abyste si mohli vyjet i Aha, s těma čísličkama. A pak bychom aha, tam trošičku do těch čísel zabrousili, protože fakt jako se mě na to často maminky ptají, že je to jako, je to zajímavý, no. A jsou třeba typy, který potřebují jíst jako až jako v tichu, některý k tomu potřebují třeba hudbu, aby to aktivovalo jejich trávení. Je to fakt jako, jsou to takové zajímavé věci. Já jsem moc jako do nich zatím nezacházela, protože jako ne každý zná jako na minutu přesně svoje narození, takže jsem si říkala, nebudu ty lidi plíst zbytečně, ale ohledně těch dětí většinou ty mámy jako si pamatují, v kolik se narodili. Ahoj, ahoj. Čau. Pomocník. Pomocník přišel. mně to taky přijde takový jako taková vyšší dívčí vlastně human designu, že to jakoby Mm, nejsou základní informace, které si zjišťuješ na začátku, ale když už jakoby o sobě něco víš a nějak se s tím zžiješ, tak pak tě zajímá, jako co dalšího vlastně ještě můžeš vyladit, že jo. Když zjistíš, že ti to tak jako pomohlo, tak mm, jako ještě dalšího vlastně můžeš mít líp. A nejenom jako u sebe, mm. ale u těch dětí mi to dává ještě větší smysl, protože my dospělí, když sebe vnímáme, tak už třeba víme, co nám dělá dobře, co nám nedělá dobře a máme to nějak vypozorovaný, pokud tomu věnujeme tu pozornost a nejsme jenom v kole událostí. A u těch dětí jako, my jako nevíme, co se jim v tom těle děje, že jo, nevíme, jestli nám všechno řeknou třeba taky, že jo, něco nám řeknou, ale si to nám neřeknou. Jo, no je to pravda, protože my vlastně jako rodiče fungujeme na základě vzorců. My jako, já vždycky říkám, vlastně ono se rodičovství neučí. Takže my, když se staneme jako ty mámy, ty tátové se staneme, tak vlastně šáhneme do minulosti, do našeho dětství. A tam ty vzorce, co jsme nasáli během těch prvních 6, 7 let, začneme aplikovat v naší jako výchově, v našem rodičovství. A jako přiznejme si, že ta doba tenkrát jako byla trochu někde jinde, než je teď. Takže vlastně my už se nemůžeme nebo nechceme opírat o ty vzorce, které máme z našeho dětství, ale zároveň tam jako se neučí, nebo už se objevují takový ty různý kurzy, které nás učí, jak být tím rodičem. Jo, ale vlastně nevíme, kde se to naučit ponovu.
Takže to nás hrozně jako rodiče znejisťuje. A je to prostě, jo, vnášíme tam to, co jsme se naučili z dětství a teďka vlastně ono to třeba nefunguje. A ty děti nám to dávají pěkně jakoby sežrat vlastně zpátky, že oni nám zobrazují nebo nám jakoby odráží to, že jako jim nemůžeme nutit nějaké svoje přesvědčení, jo. Jakože opravdu to oni chtějí mít po svým. Pak se vztekají, staví se na zadní a my, protože to chceme dělat jinak, tak teď si s tím nevíme rady, co s těma dětma. A je to takový, no, je to, jako nemáme to lehký teďka jako rodiče, si myslím. Že No, to, jako že? jo, taky mi přijde jakoby někdy těžký nastavit ty hranice, když jako zároveň chceme ty děti někam vést, zároveň jim chceme dát jako svobodu, aby se nějak vyjádřili, ale i nastavit ty hranice, jako když je jasně vidět, že jako nejdou tam, kam by bylo v pohodě, aby šli. Jo, Hm? že zase je to taková jako niance, která je jako velká výzva pro nás. No, to jsme zrovna vlastně včera řešili nějak, že když byl to chlapeček manifestor, Mhm. a měl otevřené sakrální centrum. A sakrální centrum, když je otevřené, tak je tam takový problém v tom, že neví, kdy dost je dost. To je takové téma otevřeného sakrálu, že neví, kdy dost je dost. A přesně na to jsme jakoby narazili, že vlastně ten malý má tendence se i přejídat, že neví, kdy je Aha. dost, ale přejí se tak, že je mu pak špatně, nebo se i pozvrací. Takže jako tady, když rodič ví, tak tak může Ale trošku jako korigovat, jo, říct, hele, jako víš co, jo, být si toho vědom a být trošku jakoby připravený na to a trochu to dítě víst tím správným směrem, aby mu nebylo pak jako blbě, aby to zase nepřepísklo, jo, protože ty děti to ještě neumí, oni se neumí ovládnout a mhm. tak jim s tím trošičku pomoct třeba i v tomhletom. Je to taková jakoby drobnost, ale můžeme tím dětem jakoby pomoct i v tomhletom. No. Helenko a sakral, prosím tě mi připomeň, který to je. Ano, druhý čtvereček od spodu. Ty ho budeš mít Jo, červený. vybarvený. Aha. Mhm. Ty Jo, ho má, Aneška ho má taky volný, no. Aneška ho má volný, ano. A Vilémek taky. Taky. Oni jsou Mhm. oba dva nesakrální. Mhm. No. Takže jo, že tam někdy ty děti, a v čemkoliv, je to hodně spojovaný s prací potom u dospělých lidí. Že neví, kdy vlastně přestat, jsou rozjetý, neví, kdy přestat a jít odpočívat. A jak to Takže teda u toho manifestora jako chceš dělat, když mu jako fakt jako chceš dát prostor, aby když je jako rozjetej, aby to jako do toho šel, tak já třeba Anešku, manifestorku s tím otevřeným sakrálem, jako učím vnímat to svoje tělo. Hele, je ti v tomhle ještě dobře? Jo? Nebo mně přijde, že už jsi jako unavená. Není, jako, jo, jak to máš? Tak je tohle jako třeba cesta? je. Problém je v tom, že manifestor, pokud je v tvý přítomnosti, tak on naskakuje na tvoji sakrální energii. Takže Aha. pokaždý, když je to centrum otevřený, tak ono si tam jakoby půjčuje tu tvoji energii a zesiluje ji. Takže v momentě, kdy jste spolu, tak ona nemusí úplně vnímat, že je unavená, protože v tu chvíli jako vrní na tu tvoji energii. Jo, Mhm. mají jakoby, takže je dobrý třeba říct, hele, tak chvilku si běž třeba do pokoje, nebo chvilku si běž někam, jo, jako aby se odpojila, Aha. aby se napojila na to svoje tělo zpátky, aby vyšla z toho tvýho jakoby vlivu, té energie, protože ona se pak jako může cítit, když mám té energie dost, třeba hrozně zajímavý, včera byl nějaký posun planet a já jsem ti najednou cítila strašně nárůst jako takový, um, jako jako energie, jako něco dělat, ale až takový Aha. jako frenetický, takový jako, já musím teďka Aha. něco dělat. A byla jsem taková hrozně rozbrnkaná, rozlítaná. Aha. A pak jsem se ti podívala a zrovna nějaká planeta procházela nějakou bránou, která mi zaktivovala na odpoledne sakrál. Jo. Aha. A já jsem to normálně zachytila, jo, a jsem si říkala, sakry, něco se děje. Šla jsem se podívat na ty tranzity. Takže ona jako v tu chvíli, když se jí zeptáš, tak ona jako se cítí, jo, jako že jede, ale když si z toho pak vystoupí, pak ono mi to večer zase spadlo, pak to zase odešlo, už to bylo zase v pohodě. Ale nechali třeba, hele, chvilku si tady sedni a třeba ty, nebo ty odejď, hele, sedni si tady chvilku na cice, jestli jsi s tím ještě v pohodě. A poodstoupit, jo, nemusíš odcházet úplně z místnosti, ale poodstoupit třeba na ty, já nevím, 3-4 metry, jestli to jde, že jo, v tom prostoru,
nebo na chviličku odejít a říct, naciť se, jo? Pak navnímej se, jak to máš, aby ona nebyla pod vlivem té tvojí energie, Mhm. jo? To je asi tak Takže, všechno, jako, že to vede člověka k takovému jako trošku zpomalení, že jo? Protože v normálním běžným jako režimu nemám pocit, že neby na tohle byl jako prostor. hm, Už to jako říct si, hele, nacíť se a pak ještě jako pracovat s tím prostorem, to už je taky taková jako vyšší dívčí, ale přijde mi, že to fakt jako vede k tomu nenechat se jakoby strhnout ostatníma, ale vnímat fakt jako sebe, že je to jako dobrý se to učit. je. Mně se právě na human designu líbí, a jako není to jenom human design, že jo, ale líbí se mi, že opravdu vede toho člověka zpátky k sobě, jako jak to mám já, k tomu naciťování se na sebe a k tomu poznávání, jak jsou ty moje energie a přijetí, hlavně jako to přijetí té své jedinečnosti, jo. To já se k tomu furt vždycky vracím, jo, protože opravdu to vnímám. A hele, ono je úplně jedno, skrz jakou techniku. Vlastně ty taky přivádíš lidi přes ty workshopy zpátky k sobě. A to nám hrozně chybí. Ono je jedno, jako, co člověk použije jako ten nástroj. Human design to umí, jako že ti to ukáže na obrázku a dá ti k tomu popisky, vysvětlivky, jako že to jako, že nasytí i ten mozek, jo, který potřebuje, jo, to uchopit i přes ty pojmy. A já A to zase dávám jako prožít těm lidem, že jo. A tak, prožít jim to, že jim může být jako dobře úplně v jednoduché činnosti a že můžou jako něco hezkého vytvořit, i když si toho třeba báli a zažijou si to a pak si taky jako odnesou obrázek, ale trochu jiný. jo, ale No. tak to je v pořádku. A je to právě, že hezký, že jim dáváš, jako, že oni, jo, že taky zavedeš k sobě do toho nitra Mm, a z toho něco jakoby vykvete potom. To se mi jakoby mhm. moc líbí, jo. Jo, Takže, jo, no, ta tak, kreativita mi přijde, že tady trošku jako chybí, nebo že chybí. No, prostě cítím, že by se jí tady hodilo jako víc teďka v současné mm, společnosti. Víš, že jo, tím, jak jsme dost často jako dospělí prostě zavřený nebo naučený jako nějak fungovat, aby jsme prostě zvládli všechno, jaký požadavky prostě to na nás má, jako chodit do práce, že jo, poplatit všechny věci, vychovávat nějak děti a nějak se k sobě chovat a nějak se prezentovat, že jo, tak nám to ale trochu ubírá z toho, jako z té radosti, jako no, ano, z protože nás, kreativní radosti, no. no, je to tak, protože my vlastně podlíháme tomu, co nám říká ta společnost, že musíme dělat tohle a jako nikdo se nezeptá, jestli se nám to líbí nebo ne. Jo, Mm. prostě musíš si najít tu práci, aby jsme měli to bydlení, že jo, zaplatili ty účty, dopřáli si ty věci a nikdo se nás neptá, jestli se nám to líbí nebo ne. A my jsme Jak se jsme v teďka, tom šťastný, že? no Vlastně. právě, Každý my si jsme, to musí jako vlastně postavit si sám za sebe a říct si, jo, dobrý, postarám se a taky se postarám jako o sebe. ano, Že- A já si to musím jako určit, jak to bude, čemu hm, dám ty priority a jak si to poskládám. přesně tak. A o tom je třeba v Human Designu, teďka jsme začali v lednu nový rok, a on se nezačíná teda prvního, ale začíná se až někdy později, kolem 20. 21, 20. A tam právě, že téma tohohle roku je právě ta hodnota, ty hodnoty, ten žebříček hodnot. Co jsou moje hodnoty a který jsem jako si nechala nacpat těma druhýma lidma, tou společností, tím okolím. A, a je to opravdu zase takový navracení se k tomu, co je pro mě cenný, čeho já si vážím v tom životě. A my jsme se teďka o tom právě bavili i s mužem, že vlastně spoustu věcí vnímáme, že jsou nám jakoby podsouvaný, že bychom měli mít, jo, a to nás potom žene do nějakého jako hektického jako konání, ale že vlastně my to nepotřebujeme k životu a to nás jakoby zase jakoby zpomalí, jo? Že když nemusíš vydělávat, nepotřebuješ barák, auto, 2 dovolený za rok, tak tě to pak jakoby nemusíš vydělávat tolik peněz, nemusíš tak makat a dřít, že můžeš zpomalit, jo, stačí ti míň k tomu životu spokojenému. A vlastně to zpomalení ti přinese tu spokojenost, kterou my hledáme v tom, že prostě se snažíme vydělat ty mega peníze a mít všechny ty věci, co mají ty sousedí a kamarádi a já nevím kdo. Takže jo, že jsme se taky vlastně tak dívali, co jsou teda naše hodnoty, co my teda vlastně v Aha. tom životě chceme. Co tam Mhm. chceme mít? Chceme tam mít jako 2 chaty a 3 dovolený? Nechceme. Jo? Chceme prostě mít tu pohodu, klid a spokojenost. Mhm. Takže to Tak bylo je takový. jako dobrý si tak jako sednout a jednou za čas si jako o tom popovídat
protože ono se to může i měnit, že jo? A třeba si taky jako myslíme, že ten druhý to chce nějak, dost často a i podle toho sami jednáme, podle toho, co si myslíme, že chce třeba ten partner, a on to může být vlastně jinak. Ano, jo, No. jo, A i jako jo. u nás se to může změnit, že jo? Že třeba zjistíme, bo já teďka třeba v sobě cítím, že jako některé věci jako fajn a super a jsem za ně ohromně vděčná, i když na to třeba občas zapomínám, tak je dobrý si to připomenout. A některé věci jakoby cítím, že potřebuju jinak, že přesně jako víc té pohody a času jen tak jako pro sebe a zároveň i chci třeba dělat ty workshopy a malovat obrazy a pomáhat dalším lidem jako se právě k sobě navracet nebo prožívat jako ten život tak jako plněji, plní si přání. Tak Hmm. jako tu rovnováhu vlastně hledáme. Netahy mi za to. Jo, jo. Jo, přesně, no, jako a nebát se i měnit ty hodnoty v průběhu života, protože my se vyvíjíme, my nemůžeme prostě, jo, úplně jiný hodnoty mám jako mladý člověk a úplně jiný prostě v tom vyšším věku, že jo, takže nebát se a jak jsi řekla, to je jakoby moc hezký, vlastně sednout si občas i s tím partnerem, protože my jako rodina jsme na té jedné lodi a někam směřujeme a ujasnit si, jo, třeba to vidím u toho domácího vzdělávání, jak jeden by chtěl a druhý nechce, vlastně, že je dobrý si najít nějaký způsob fungování, kdy táhneme za ten jeden provaz, protože je lepší táhnout za ten jeden provaz jedním směrem, než každý opačně, že jo. Takže ujasnit si, co teda vlastně chceme, co chci já, co chceš ty, kde se tam potkáváme. Jo, to je jako, to je asi šikovný, no. Dobrý, Zuzanko, chceš ještě něco probrat, nebo už to takhle necháme? Jo, ty ještě něco vyřešíš, tak já budu něco povídat zatím. No dobrý, už jsi zpátky. Jsem tady, pardon, jenom jsem potřeba zachytit padající skleničku. Jasně, jasně, rozumím, ano. Jo, no, No, jako by hele, hezký, že jsme se tak podívali, nebo tak jsme jakoby na, načali jako spoustu témat, na který se dá s výukovým dizajnem podívat, hm, jak přístup k dětem, k jejich výchově, tak v tom partnerství, že jo, že tam můžeme dozvědět spoustu zajímavých informací a ty nám s tím můžeš pomoct. Mně ano, přijde ráda. super. Tak jsme nakoukli vlastně i do toho, co dělám já, že dělám vlastně prožitkový workshopy malování, kdy se díváme nejenom na to, že se můžeme nějak kreativně vyjádřit, že se toho nemusíme bát. Mám techniku, jak tohle zprostředkovat i lidem, kteří si třeba myslí, že neumí malovat, tak i tyhle ty lidi se mnou dokážou namalovat obrázek, který pak slouží jako jejich kotva, jejich záměrům. A takže jsme si tak jako hezky popovídali jako ze široka a zároveň jsme se vrátili k tomu vlastně, co jedna i druhá můžeme nabídnout. Hm, To jsem- jo, jo. Já se moc těším na nějaký tvůj workshopík, jako jsem zvědavá, co pro nás vymyslíš, takže No, to no. nevím, jestli se o tom teda chceš pobavit ještě No, teďka. jestli už to máš v hlavě jakoby hotové, můžeme Asi, klidně to asi jo. nakousnout teďka, nebo jestli chceš třeba ještě si to nechat uležet, ale jestli to už máš, tak Mám a klidně chceš to ještě povídej. chceš to i nahrávat? Uh, já to pauznu, asi si o tom promluvíme nejdřív, jo? Tak, Jo. tak zatím papa.